si ďaviar na sníba, kde som za partnera, myslím. Ne, som za partnera. Tak za spolupracovníka. Je to za affiliata, yes. To co dělá? Tady spadlo, to je idiot. Spadlo, no. Ne, kamo! Kdybych ho nasledoval, jde, že tam? Kdybych měl zbraň, tak jede. Tak asi jde to. Na? Po nahoru. Ticho. Počkej, beru ammo box. Kamo, kde je, piča? Na, jsem v tacku. Tady u mě. No? Čeru tady, já tady. On bude tady ještě. Tady, záda. Crack, má 50 bílý. Ten druhý je crack, oba jsou crack. Má, je na hit. Jeden dead? On mě podkopal. Juki, ten druhý mě podkopal, přuhel. Já hledám. Ale můžu spadat dolů tady? Tady je, vidím ho. Dead. Nebo tady? Jdeme crack, jdeme crack. Oba jsou crack. Nedražil. Proč ne? Já ti řeknu. Tak už to tak. On to lívnul jakoby ten druhej. To fakt. Asi jo, protože on najednou zmizel prostě. Chceš potom 3, 2, 1, 3. Teda Maňko, chceš pednout? Chceš pednout? Počkej, pod náma někdo. Někdo je? Jsem byl v boxu, kurva. 28. Mám high. Ah, ty magore! Nedoraže. Kurva, ho shakedownuju! Já shakedownoval do piči, skurvená hra, vole. Let's go. Beru raketomet, máš rakety? Co bys dělal, kdybych dostal do 1000, kámo? Rakety. No, jako nevím, co bych dělal, no. Jako, chceš pednout na tamty? Až tam jsou někde? Oni si tam udělají bejsku. Oni si jo, oni se dívají přes to, pojď. Unlucky. Já to neudělám, vole, já to nevím. Vidíš, hlavu dostal. Nebo hry? Ne, nechápu no. Přebím. Kde je, pičo? Komen, je na hit, ale já mám tady na hit, takže já ho nemůžu trefit, nice. Nechápu, co jsem mu dal, legit. Já jsem ho zabil a neviděl jsem ho, no joke. Já jsem ho zabil a neviděl jsem ho. No, přesně, no. A kde je ten druhý kámoš? No, ten utekl, nevím kam. Nice, Maxe. Chceš tam pušnout tamhle ty? Díky. To je ten možná jeho kámoš, ne? Actually. Já nevím. Čau, nevím, čau. Jo, je. 25. Ten neví. Tři. Ty pičo. Nice. Bohužel jsem lepší, no. Nice aimbot. Víš jak? Jdu si takovou kovat. Máš rakety, měl rakety. Tam tej pek. Jakoby... 22. Ty jakoby, ty peníze... Pojďte toho! Letím! Ten malá švěd, přesně pro mě. Sorry. Pojď,
prostě jenom mám špet. Druhé je u mě, druhé je u mě. A co pomoct? Druhý 114. Nice. A ještě z někama po mě stříleli, by the way. Čaku. Beru jeho loot, počkej. Nice, zlatý skar, díky. Aha, jsem ho nevzal, kámo, co to je za hru? Dostal, už jdu. Čeluj, jsem dal. Dostal krek? Další tým? Po mě stříli? Už jdu, čeluj. No já čeluju, oni nebudou čekat čelo, nebudou nás mrdí. Dal lunch pet, týpek, dal lunch pet. Ha, yes! Pojď, stříli! Nice. Kde je? Já ho nevidím. Kde je? Aha, tady je. 32. 26, 30. 25 bílý, vole. Mám na něho padnout? Padu. Už zase hejty? Hejty? Kam on nevím. Co je tady? Rami nevím, kámo. Ještě jenom tady to tam. Pak nevím, kámo. Pak nevím. Dead. Jdu za tebou. Jo, jdu za tebou. Počkej, pedu tam. Haló. Pojďte. Už letím, už letím. Už pedu. 27? No, padl blbě, vole. Ani neodrazil, už mrt. 70? Pozor, tady máš pedal, že? Pedl. Toho nevidím. O, 24, dvakrát. Dobílý. Ten druhý kámoš musí jít, vole, ne? Bože, kámo, jak to bylo? 115. Dead? Až tam AKčko a heavy snipu. Já beru heavy snipu. Bacha! Jedna. Kde je ten launchpad? Já ho snipnu, píču se. Controller player. Kde je ten launchpad? Kde je ten launchpad? Haló? Nevím, on ho zničil. Aha, tady je. Pojďme na ziplinu, čabo výklu, čau. Alkanou se ti to říkal. Kamo, co mi dal? Nechápu, jak jsem ho minul. 29. 24 ode mě, no. Jak mám tu větší sensku, jak jsem ho minul, píče, jinak by byl dead, kurva. 42 bílý, fall dostal. Dead. Dead? Byl nepevím, klasik. Kurva. Hej, píči, kurva. To je dead, bro. Insta dead, kamo, to vám říkám. Bylo moje, no. Nevadí. Dostal krek! Kamo, druhý se partuje. Klasicky, já se healuju. On dá launchpad. Letí! 36 bílý! Dead. Letí druhý. Cracked. Au, pičo. 29, ten nějaký kokot po mě střílel. Dead! Já se healu a pednem. Hej, střeli po mě dynamo někde vlevo. Okej, okay, chci boost, pošli peníze. Tak jo. Nejlepší aim, čau. Tady v keři, píčus. Já vidím, bude mrdí. Já snipnu do keře. Jsou tam dead. Tak ne. Krek, oh! Ustřelil jsem mu hlavu, koč se pochcený. Už jdu. Jasně, jen si loot, jsi... píčo. Tu dal vole boxu, ty kriple. To jsem mě ještě. Ah, unlocky, kámo, tejpičku. Totální shiton, destroy. Mám tři, no. Prvně mi ho udělej, ne, na srsi. Jak školu nemáš free? Mě je jasný, že mi to nepošleš. Nemám zájem. Mám nějaké úkoly, no, dneska mám jenom, že dneska všichni budu dělat tu streamu. Jo, ale server skillu, chápeš? A taky... Čau, marmotíku.
Kde je někdo? A. No tamhle, přesně tamhle. Komu, jak se minul? Počkej. Píčo, kámo, pod náma jsou dva buzeranti. Jdeme boss fightit. A kolik máš na bodu M4? 700. Tak mi dej něco. Oh, no, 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 no. Já je budu jenom sprayovat, kámo, já je gyrou, kámo. To mě nemůže, jo? Ani pedli, vole. Ale jeden nepadl. 35, skoro dead, skoro dead. Kde? Druhý mě pušuje. Píčo, tak to nechápu, co dostal za laser cápeček. 29-1. Kdo to bude? Dead. Och, kamo, ten co... Čete, co dostal ten, co letěl, ty kokot? Tak mám 40... Já... 40 scope sense mám. 40 scope sent a AD scot, čete. Jsem si zvětšil tu sensku. 3 hity a hlavu asi. Dead. 2008. Nemůžeš ražit tuhle hru, kámo. Mě 12 velký rychlost. Balance pad. Pro nějaký? Můžu hrát, počkej, počkej. No, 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 tady, no, tady je cápek, tady je cápek, tady je cápek. Pohodě, má granát, má zase. Čo, tak jsem minul. A nemáte zónu. Oooo! Oh! Přebím, 35 dostal jeden. 42? A možná tak těžké. Nevím, má bílý, má bílý. Přebím, přebím, dělej, dělej, dělej. Díky, můžeš pednout? Můžu. Díky. Padnem, padnem na ně, pojď. Nice aim, bro. Pojď na hej. Už to podkopávají, ne? Pušu, já ho pušu. Pane, neumři. Je crack skoro. Je, no, je, no. Je crack. Skoro. Macha druhej na hej. Dead, za 200. Ha! Lobix. Tak to malo, tak to malo, ale pojď spravovat, dělej. Kde? Je tam stále, je tam stále. Spal dolů. Tak se vám zpět, tak tady ty si jde. 36. Dead. Tady ze spodu nás někdo sprayoval? Mám grappler, viď? Bílý. Dead. Nice. Minus 44. Co děláš, kámo? Minus 44, minus 44. A pode mnou je poslední, já zkusím noscope. Trošku mu vyvejstí matro, viď? Lebo, tady. Tam je, chápem, že nic. Jde tam schody. A pojď, jde tam. Se netrefil. Kolik měl flopru? Dva flopry a bandážomet. Ty,